Čau, tady je Kuba Gajdošík a já hraju na kytaru. Tohle je moje kytara, pravá, krásné struny, nerozladěná a chtěl bych vám teda zahrát nějakou písničku, kterou jsem se učil. Nebo bych chtěl zase zahrát solíčko a tak. A mohl bych vám zahrát teda písničku Diana od Kuby Gajdošíka. Já teďka bych chtěl být youtuber a musím se tam dostat a tohle je moje úplně první video, které jsem kdy natočil. Takže můžeme začít. A písnička se bude jmenovat Diana. 3, 2. No, tak tohle bylo rozehřívací kolo. Já si to moc nepamatuju, ale mohl bych vám zahrát 3 kříže a tohle bude fakt husté. Tak jo, takže jdeme. 1, 2, 3, 4. Tady je lidský, ale odpouštět božský. Ať mi tady Bůh odpustí jen 3 kříže. Tohle byly 3 kříže a teda teďka můžu zahrát takové solíčko, bych tomu řekla, rozcvičení a bude to fakt dobré. Tak jo, uvolněte si prsty a pojďme na to. Thank you.
Naschle.